Čau, já jsem Tom a zdravím vás ze svého kutlochu. Dneska netradičně s další takovou recenzí, na kterou jsem přišel, když jsme jeli na dovolenou teďka. A věřím, že se to mnohým bude hodit, protože autoledničky jsou docela důležitá věc, kterou si vzít sebou, když někam cestujete daleko. Mám tady dvě ledničky, mám tady jednu z Autokelly a mám tady jednu z Lidlu. V podstatě obě dvě jsou v podobných cenových relacích. Ta z Kelly, tak ta vychází, ta stála myslím 945 korun a ta z Lidlu, ta je teďka v akci myslím za 1190, takže zhruba cenově nějak obdobný. No a tak si je vyzkoušíme, udělám na ně dva takové testy. Jeden ten, jak to přes noc nachladí, nějaký věci jsem vzal s sebou, co se do toho vleze. A v podstatě, aby jsme si vyzkoušeli, nasimulovali to, že odjíždíme na dovolenou. Když si tam něco naskládáme před cestou večer a druhý den ráno, jaká tam bude teplota, no, tam nachystaný jsem nějaký pivka nebo něco takového jsem koupil na test a vzal jsem Coca-Colu. S tím, že potom to dám do auta druhý den a uvidím teda, jaký bude počasí. Doufám, že bude teplo, aby se dostali ty ledničky poholit a vyzkoušíme si po 5 hodinách, 5-6, uvidíme, jak mě to vyjde, tak zátěž v tom autě. Bude to trošičku, jak říkám, simulovaný, nebudou přímo v tom autě zapojený, budou zapojený na 220. No a pak se na to jde mrknout, jaký jsou startovací teploty a zapneme si to, uvidíme, co tam je v příslušku. Teda. Tak už při prvním pohledu na ty ledničky je jasný, že ta z toho Lidlu je větší, má větší obsah, psaný obsah je 29 litrů. Ta z toho Kelly má psaný obsah 26 litrů. Je jasný, že tato je o dost větší. Už vidíte možná na první pohled, kde vznikne jeden problém, ale to necháme na později. Co se týče vnitřku, tady je u té z toho Kelly je tam přepážka, která je vyjímatelná. Pro nás na test ji stejně vyndám. Co se týče výkonu nebo příkonu, tak je tady psaný při 12 V zapojení v autě 46 W a při standardní zapojení do zásuvky je 54 W. Je možný, že ty výkony chladící budou úplně stejný, i když tam jsou jiný ty příkony, protože musí být nějaký měnič z těch 230 na 12. To stejný je v podstatě u té z toho Lidlu a tam je psaný příkon 50 W a 43 při ohřevu a při zapojení do auta je to 42 W ku 40 při tom ohřevu. No, když se podíváte jenom opravdu dovnitř, tak ty rozdíly jsou tam markantní, co se toho vnitřku týče. Co se týče z vrchní strany, jak to vypadá, tady vzniká ten jeden problém, tak tady na vrchní straně je akorát tvor pro sání a z druhé strany je výdech, ukážu za chvilku. U té v tom Lidlu je nahoře jak sání, tak výdech a jsou tady ovládací prvky. Tady je kolečko, kterým se dá ta lednice vypnout, zapnout ekomód a nebo zapnout maximální chlazení nebo ohřev a tady je vlastně přepínač, protože ta jako jediná oproti té z toho Kelly má možnost toho ohřevu. Tak, co se týče zadní strany, tak jsou tady připojení jak na standardní zásuvku, tady je do 12 V a přepínač maximální výkon, vypnuto a ekomód. S tím, že ty konektory jsou rozdílné, takže si to nespletete. Tady je ten výdech, no a v tom Kelly to mají z kabeláží udělanou, takže vám prostě jenom takhle k tomu dají. Což je docela velký problém pro mě nezašantročit správný kabel. To je z toho Kelly
Tam je to vyřešený tak, že v podstatě na zadní straně nic kromě připojení nemáte. A to je to, že tady jsou v podstatě schránky, jak pro kabel do normální zásuvky, ještě krásně označený ikonama. A tady je na 12 V s tím, že je tam i pojistka na tom kabelu. Co se týče toho testu, tak jsem si připravil už tady. Není to 2 litrovka, ale je to 2,25 litrů. Ona je stejně veliká jako normální běžná u nás prodávaná 2 litrovka. Psaná mají tady psaný, že těch větších flašek se sem vlezou, myslím, 4 nebo 5. Já jsem to zkoušel, 5 se jich vleze bez problému. Co se týče tohohle, to je z toho Kelly, tak ta má problém s tím, že tam se prostě nevleze na stojáka. Ani 1,5 litrovka, ani ta 2 litrovka, prostě nic. No, tady je to velký problém, samozřejmě je to na převoz jídla, všeho možného a jako pivka nebo něco takového se tam vleze, těch plechovek, ale prostě je s tím docela jako problém. No, co se týče těch standardních půllitrovek, tak tady se to jakž takž vleze, jo, ale šlo by to možná zavřít, jo, jde to zavřít, no, ale je to na knop, jo, když jsou 2 na sobě. Tak. Co se týče tadyhle, jak jsem říkal, tak tady se ty 2 litrovky vlezou bez problému 4 až 5, já to mám zkoušený z 5, takhle když je dám, tak zavřu, jo, jde i zamčit. Když ji dám takhle, tak tady vzniká ten jeden problém, to je ta, která se tam nevleze, a to proto, že tady vlastně narazí do toho chladicího systému. Takže jako bez problému si myslím, že těch 4 až 5 tam dáte. Co se týče těch půllitrovek, tak tam je to snad jasný. Tam je to bez problému. Jo. Tak co se týče samotného testu, tak tady v kotlochu mám 20 stupňů pokojovou teplotu a v těch ledničkách v tuhle chvíli je té lidlácké 21,1. No, tady taky 21,0. Co se týče těch kolí, tak tam má taky těch 21,1. Oni byli obě dvě tady, i ty ledničky, i ty kolí. Ten litovel, ten jsem vytáhl z ledničky. Uvidíme, jak nám to udrží teplotu. Tady je 14,4. A tady to pivo, to ani nevím, to je myslím taky z Lidlu. Tak má taky nějaký 20. Stejně tak ta z té druhé lednice. No, to má 19. No, 20 stupňů. A zase ten litovel 14 zhruba. No. Tak, já si to připravím. Tady bohužel musíme dát tu kolu na štorc, ale tak jiná možnost tam není. Tak zavřeme, zamčeme a já si to připravím a zapneme to. Tak, obě dvě ledničky mám připravený. Tady z toho Lidlu je super, že ten kabel prostě je zapojený uvnitř, je tady průchodka malá, takže bez problému to zavřete. Z toho Kelly vám ten drát čumí zezadu a prostě zavřete to úplně. No, nesmíte si to tam připojit při vyplým stavu, při zavřeném stavu, na to musíte rozpojovat. Tak, to jsem si všiml ještě teďka jedné věci. Takže když ten ventilátor stojí a vezmu tu z toho Kelly a zapojím ji, tak on jede. I když je to navypnuto. No. Tak to zapneme rovnou na max. Docela hlučný. Porovnáme tu druhou, taky je zapnutá. Na ovladači je vypnuto. Mrkneme do ventilátoru. A ten se netočí.
Takže tak, to je jen tak jako na začátek. Teďka je 8 hodin večer. Já obě dvě teda zapnu. Tady to máme na studený. Nastavíme maximální výkon. Sára kouká. A tady tuhle zase zapneme. Učí obě dvě, ale myslím si, že to není tak nic strašného. Možná bych řekl, že ta z toho kelí učí víc. No a uvidíme se ráno. Uvidíme, jak to dopadne. Sám jsem zvědavý, jaký tam budou ty teploty uvnitř. A jestli nám dokonce ten litovel se neohřeje, místo neschladí. Tak až ráno, mějte se zatím. To jsem si říkal, že by mohl být zajímavý údaj i podívat se na to po 2 hodinách. Takže něco kolem 10. Tak se mrkneme, jak se ta teplota pohnula v těch lednicích. Tak, nejdřív ta skelí. No, píše to 13 stupňů uvnitř. To plechovkový pivo. Co to kola? To píše ještě nějakých 16, 17 stupňů. No a ten litovel taky nějakých 13, 14 stupňů. On tak nějak původně měl, tak mrtvím vedle. Tak. Tady je 8 stupňů. 10 stupňů má ten, 11 stupňů má ten, to pivo, který bylo teplý. Máme tady ten, no, ten má nějakých 11,8. No. Takže tady zatím to vypadá, že po 2 hodinkách už vede ta autochladnička, nebo autolednička, to jedno jak chcete, tak ta z toho Lidlu. No, tak uvidíme, jak to bude vypadat ráno, jsem na to fakt zvědavý. Tak, teďka je 7 hodin ráno, je to v podstatě 11 hodin od toho, co jsme tam dávali. Mrknem se, vezmu teploměr a zkusím si měřit ty teploty. Tak, pocitově chladný to je dost. Takových 7 stupňů uvnitř. Stupňů i to pití. Sedm stupňů má v podstatě všechno, takže tady nachladila 7. Tak, teďka ta z toho Lidlu. Tak, otevřeme. No tak tady máme stupeň. No. Jsme kolem 2 té koli. No, taky 2 stupně. Jsem odklikl, dobře. Jo, 2 stupně. No, takže po 11 hodinách ta z toho Lidlu nachladila asi na
zhruba 2 stupně a tam je nějakých 5 až 7. Takže zatím to vypadá, že tam nás tak chladí líp z toho Lidlu, i když příkon mají udávaný stejný. Zkusím to vymyslet s tím autem, protože venku prší, takže žádný vysoké teploty tam nejsou. Možná bych to vyzkoušel tak, že bych je nechal zavřený, jenom je vypnu a přesunu je pak později do auta, až se tam venku udělá hezky, protože ale ještě by nám to nic moc neukázalo, jak by se tam ta teplota okolí zvýšila. Tak, lednice jsem nechal po vychlazení, po těch 11 hodinách jsem je nechal 5 hodin vypnuté, tak aby jsme zjistili, jak moc dobře drží ty samotné kryty. Já vezmu zase teploměr a mrkneme se, začneme zase tady u téhle. Tak, tam bylo myslím 5 až 7 stupňů. Teď tam máme 12. Je jasný, že ono to trošičku pomůže ty nachlazené potraviny. No. Takže se dá říct, že si myslím, že tak kolem těch 5-6 stupňů, takže zhruba stupeň za hodinu. Tak a tady u téhle, tady byly myslím 2 stupně, tak tady mě to zajímá nejvíc. No tak tady jsme zhruba na těch 11 stupních, 12 bych řekl. Ty chladné věci zůstanou možná chladnější díl. Opravdu. No, tady si myslím, že to je lepší, ale ono, asi ta udržitelnost je zhruba na stejné úrovni, i když tady v podstatě to bylo rychleji ochlazený, protože tady bylo něco kolem 2 stupňů. Teda ochlazený, ohřátý. Tak, to zkusím dát do toho auta a uvidím, jestli to vůbec bude k něčemu ten test, protože venku nebo v autě je nějakých 25 stupňů se zavřenými okny. Tak to zkusíme a přihlásím se, až to budu mít přichystaný. Tak, ledničky jsem dal do auta, bude tady možná trošku víc foukat. Teplota v autě je kolem těch 25 stupňů. Pak auto zavřu, uvidíme, jak to bude pokračovat, jestli bude ta teplota růst. Každopádně teplota v té lednici měla být zhruba obdobná jako před chviličkou. Tady nějakých těch 10,5, no 10 stupňů. Takže ji zavřu. V téhle lednici je to nějakých těch 11. Zavřu. Tady to připojíme. 1. Druhá. Zapneme na max. Zapneme na max a přihlásím se zhruba za 5 hodinek, uvidím zase, jak to vyjde a zkontrolujeme si tu teplotu, hlavně jaká bude v tom autě. Tak, jsem tady zpátky. Tak to jede ty chladničky asi 3,5 hodiny. Teplo je tady něco kolem 30 stupňů, 33, takže teplo pěkný. Mrkneme se dovnitř, jak to funguje, jak to uchladilo, vypnu si to. Jednu, druhou. Tak, mrkneme nejdřív tady do té modré. Tak, tady teče skondenzovaná voda. No a tady je 15 stupňů. Ne. 13, 14, no, kolem těch 15 stupňů, stejně jak je vevnitř. Když se to otevřelo, tak se to ohřívá. Tak a mrkneme se teďka tady do téhle.
chladí. Tady je 10. No, 11. Takže já si myslím, že tady je jasno. No, takže už máme po testu, nebo po všech možných. Za mě jasný vítěz je ta auto chladnička z toho Lidlu. Abych byl upřímnej, koupil jsem prvně tu z toho autokelí. To jsem si myslel, že to bude dostačovat, objednával jsem obědy přes net. A potom, co jsme jeli vlastně na tu dovču, tak ta modrá mě docela zklamala a chtěl jsem se přesvědčit, jestli je to vhodný kandidát na to si ji nechat nebo ne, což je jasný, že ten rozdíl nějaký 250 korun určitě za to nestojí. Já za mě můžu doporučit určitě tu z toho Lidlu. A jenom co bych chtěl ještě podotknout, tak v podstatě já s tím Lidlem nic společného nemám. Myslím si, že si to svoje příznivce najde. Já určitě si nechám tu šedovoranžovou a všem můžu za sebe doporučit. No a tak to je asi k tomuhle testu všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Když tak mě napište, co si o tom myslíte. A já se rád s vámi uvidím v dalšího videa, ať už od včelíček, nebo o dýmkách, nebo o uzení, zase příště. Tak jo, mějte se hezky a čau.